Čau, já jsem Jarda Čauky, já jsem Martin. a my bychom chtěli pokořit tady Západočeský kraj YouTube videama, který bychom chtěli zveřejňovat. Jdeme do toho úplně poprvé v životě, nikdy v životě jsme žádný videa nenatáčeli. Chtěli bychom, abyste si zkusili odebírat naše videa. Chtěli bychom, abyste to zkoušeli sdílet, když se vám to bude líbit. Když se vám to nebude líbit, tak ho prostě nic nebude. Chceme prostě jenom pobavit lidi tady. Budeme dávat vlogy o vaření, o zvěřině, o náňkách, protože to tady máme u nás ve sboru. Bude všechno, prostě moje maminka tady taky bude na YouTube, že jo, maminko? Představ se na YouTube. No, to je moje máma Vladislava. A tam čekají naše psy, jo. Ale my vám chceme, to je jakoby úplně první video, který natáčíme společně. První video a od té doby to bude lepší. My vás zatím vítáme a zkuste odebírat, sdílet, napište komentáře, co se vám líbí, nelíbí. Myslím, že se vám to bude spíš nelíbit, ale napište nám, co máte za výtky k tomu našemu videu a zatím ahoj. Čau.